Moc děkuji za krásný úvod. Mým úkolem dneska bude představit vám, co je to vlastně restaurování, co obnáší práce restaurátora. V té první prezentaci se vám pokusím přiblížit alespoň základy toho, o co se vlastně jedná, a v té druhé přednášce, která bude až po přestávce, vám budu povídat konkrétně už k restaurování obrazu, který tady vidíte, který jsme restaurovali v rámci tohoto projektu za použití tedy nové zakoupené techniky. Takže na začátek, jak kolega zmínil, moje jméno je teda Veronika Kopecká. Já se zabývám restaurování děl různých materiálů, zejména restaurování malby. Vlastně jsem držitelka povolení licence Ministerstva kultury České republiky na restaurování národních kulturních památek na plátně, dřevě a papíře. A dneska se budu tedy zaměřovat na přiblížení vám oboru restaurování malby. Tak, na začátek bychom si měli uvědomit, co je to vlastně restaurování, proč díla restaurujeme. Můžete si asi sami vzpomenout, vybavit v hlavě základní principy, problémy, které vlastně na díle potkáme. Tady máte několik ukázek, je to různá forma poškození, perforace, znečištění, skvrny, degradace jednotlivých materiálů. Je potřeba uvědomit si, že materiálů a technik je celá řada. Ke každému dílu je potřeba přistupovat individuálně, každé dílo má své potřeby, své složení, své úskalí. Proto jsme nuceni respektovat nějaká pravidla. Ta pravidla se zaužívala už v historii. A tady na ukázku vidíte něco, co by se stát nemělo. Tohle je v současné době jedna z nejdiskutovanějších kauz. V té pravé části slajdu vidíte záběry z orloje z Prahy, pražský vlastně orloj, kde byly vytvořené kopie, které původně měly být podle historicky dochovaných maleb. Ty kopie nerespektovaly tvar, techniku ani barevnost. Vlevo vidíte zase nepovedené zásahy ze světa, ze Španělska. Tak tohle je ukázka toho, jak by to nemělo vypadat, jak by to nemělo nikdy dopadnout. To, co se týká terminologie, proč restaurujeme, jak restaurujeme, já vás nebudu zatěžovat přesnými citacemi, datacemi. Je potřeba si uvědomit, že máme určitá pravidla a jsme vázáni určitými kodexy, kdy naším principem vlastně není z díla udělat nové dílo, ale respektovat jeho kvality, jeho autenticitu, jeho původní výraz. A to, o co my se snažíme, tak my se vlastně v jednoduchosti snažíme o to vrátit tomu dílu zase zpátky jeho vlastnosti, jeho kvality. Nesnažíme se do toho vnášet vlastní invence, nesnažíme se do toho vnášet vlastní styl, ale snažíme se vlastně to dílo zachránit tak, aby tady bylo pro další generace a aby fungovalo tak, jak má. I po té technologické stránce, i samozřejmě po té estetické a vizuální. Na to, aby jsme si uvědomili, jaké jsou možnosti v restaurování, musíme si uvědomit, že technik malby, i když se budeme bavit pouze o malbě, je celá řada. Jsou to různé materiály, různé techniky, různé podklady. Každý ten materiál má určité složení, určité vlastnosti a ke každému zase musíte přistupovat jinak. Jinak budete přistupovat k malbě, která je na skle, jinak k malbě, která je na dřevěné desce, jinak k malbě, která je na plátně. To, co vidíme tady úplně v pravé části toho slajdu, to je jedna z příkladů velmi kombinovaných technik, ačkoliv tak nevypadá. Tak to je malba na plátně, která je doplněná o kresebné techniky, uhel, rudka a to, co je v pastě, v tom vějíři a v těch krajkách je štuk. A je to štuk na plátně, který není úplně jakoby specifická technika, která by se na plátně měla objevovat, takže poměrně jakoby komplikovaná záležitost. Aby jsme dál věděli, jak vlastně začít, vůbec jakým způsobem ten obor uchopit, tak musíme si uvědomit, co se s každým dílem děje v průběhu jeho života. Každý materiál, i který běžně používáte, potkáváte ve svém životě, má nějaké vlastnosti, které si nese z výroby.
Potom samozřejmě vlivem různých degradačních jevů, stárnutí, ať už vodou, světlem, degradací jednotlivých materiálů, degradací pojiv, se to dílo mění. Je to jednak degradace, kterou může způsobit stárnutí jednotlivých materiálů, jednak degradace, kterou může zapříčinit člověk neopatrným zacházením, ale i třeba neodborným zásahem. Je to vždycky poměrně složitý proces, který to dílo mění nejenom vizuálně, ale i chemicky. Ve struktuře ta malba se stává křehká, může se oddělovat barevná vrstva, může tmavnout, můžou žloutnout laky, ale jsou to často i zásahy neodborného typu, jako zase vidíte tady v té pravé části, kdy můžou tam být neodborné zásahy. Třeba tady vidíme druhý snímek, je podmalba na skle, kde jsou doplněné lepící pásky, na které se potom ztransferovala malba. Vpravo od toho je vlastně přemalbou zasažená celá plocha malby a ten snímek nejvíc vpravo je vlastně rám, kde došlo k kompletnímu zalití tmelem a přemalbou těch reliefních detailů toho rámu. Co se na tom díle objevuje dál? Samozřejmě vlivem stáří, vlivem přítomnosti cizích látek tam dochází k růstu nebo aktivitě různých organismů. Můžou to být bakterie, můžou to být plísně, můžeme se potkat i s hmyzem a to nejenom v souvislosti s dřevokazným hmyzem na dřevě, ale i s hmyzem, který se pohybuje na papíře a požírá ten papír, takže dochází k úbytku toho originálního materiálu. A jenom abychom si to představili, tak je to hmyz běžně dostupný všude okolo nás. Můžete se s ním potkat i v běžném životě, v koupelně, jako je třeba tady ten spodní dva obrázky, to je vlastně ryběnka, kterou určitě všichni dobře znáte, určitě jste někdy za svůj život potkali. Tak to je poměrně nebezpečný hmyz třeba pro papír, umělecká díla na papíře, kdy ta ryběnka opravdu nehezkým způsobem požírá plochu té malby, velmi jí chutná třeba klích a pojedla, která jsou obsažená v papíru, takže může dojít až k úplné perforaci toho díla. Samozřejmě jsou to i hlodavci, kteří taky umí poměrně dost toho materiálu zkonzumovat, takže si umíte představit to poškození, jaké způsobí. Je jim jedno, jestli baští papír samotný nebo papír s malbou nebo nějaké jiné části, prostě to, co se zrovna přimotá do cesty. Pokud je jejich cesta vedená skrze obraz, tak jsou schopni zkonzumovat i část toho plátna, takže je to i tenhle typ poškození. Samozřejmě, když si rozdělíme restaurování jako proces, tak je tam celá řada disciplín, celá řada problémů, který musíme projít, celá řada technik a metod. Na začátku každého restaurování musí být průzkum, potom jsou další metody. Já se budu zmiňovat ke každé zvlášť, takže tady se nebudu dlouho zdržovat. Průzkum. Aby jsme si řekli, co to je za metodu, co se vlastně dozvíme, tak průzkumem při každém tom zásahu zjistíme, co na tom obraze je, co se nadchází pod jeho vrstvami, z jakého materiálu je to dílo složené, jaké jsou tam třeba sekundární zásahy, jaké se tam objevují materiály, jaké je třeba základní poškození, jestli tam je třeba i nějaká autorská chyba, nebo jestli to je jenom poškození tou degradací. Průzkumů máme celou řadu, celou škálu možností a ty průzkumy se dělí do základních skupin. Neinvazivní, invazivní, jenom abyste si to představili. To neinvazivní vlastně pozorujeme ten objekt, aniž bychom se ho dotkli nebo do něj rýpali, chemicky zasahovali, pozorujeme ho v různých spektrech. Díky různým spektrům nám vlastně umožní jakoby díky vlastnostem materiálu, luminescenci, odrazu v rentgenu, nám ty techniky vlastně prozradí o tom, co se nedá prohlédnout pouhým okem. Když se podíváte na obraz, něco jste schopný zaznamenat, ale naše oko má omezené možnosti. Proto, aby jsme se dozvěděli víc, využíváme techniku a ta technika je zaměřená zase na různá spektra podle toho, co se chceme dozvědět. V UV světle se dozvíme jiné informace, než se dozvíme třeba v rentgenu nebo infra. Tady v levé straně vidíte záběr ze stejného obrazu, je to desková malba, je tady ze Slovenska, kterou jsem dělala jako diplomovou práci tady na Slovensku na Vysoké škole výtvarných umění v Bratislavě.
Je to tabulová malba z kostela svaté Margity Antiochijské a vlevo vidíte vlastně záběr infra, kde je krásně vidět podkresba té malby, jsou tam vidět pentimenty. To jsou vlastně změny, autorské změny v tom obraze, který si ten autor rozhodne změnit kompozici, změnit tvar, ale které už vpravo potom na tom obrázku, který je obrázek z UV, nevidíte a ani v denním světle nevidíte. Vidíte je pouze díky infra nebo díky rentgenu. V UV světle zase naopak vidíme různé vrstvy laků, přemaleb a dalších doplňků. Co se dozvíme dál, můžeme se dozvědět z rentgenu, kdy vlastně tady v té spodní, když se podíváte na obraz pravé straně, tak tam uprostřed vlastně se jedná o tu figuru, která tam sedí, tak vlastně je tam vidět pouze jedna figura, jedna hlava. Když se podíváte na snímek z rentgenu, zjistíte, že těch hlav je tam několik a v různých pozicích. Ale zase běžným okem, běžném světle nemáte šanci se dozvědět, ale jenom jiným vnímáním, jiným nasvícením, jinou technologií se dozvíte, aniž byste do toho obrazu jakkoliv zasáhli, co se tam pod ním skrývá. Máme různé metody, různé možnosti, jak můžeme zkoumat dál. Jsou to různé techniky, které souvisí s odebíráním vzorku, analýzy materiálu. Každý ten přístroj, každá ta technika vám poví něco jiného. Vlastně na začátku je potřeba si říct, co se chci dozvědět a potom hledat cesty, jak se to dozvědět můžu. Ne vždy stačí odebrat vzorek a dozvím se z něj vše, ale musím vědět, co se vlastně chci dozvědět. A potom určité metody, kterými jsem schopná ten materiál nebo tu techniku tam detekovat, najít. Takže máme různé typy optických mikroskopií, tohle je zrovna FTIR, potom jsou XRF, jsou různé rentgenofluorescenční analýzy, prostě různé typy, já to tady nebudu zabíhat do podrobností, protože bych vás zbytečně zatěžovala jakoby těžkou technologií, ale jedná se o to, že máme prostě celou řadu možností a přístrojů, jak se o obraze, o díle dozvědět něco víc. A každá ta metoda nám řekne něco jiného. Tady vidíte fotografii, jak to vypadá v mikroskopu. Když já odeberu maličkatý vzorek, každý z vás si asi představí třeba špendlíkovou hlavičku. Tak o velikosti špendlíkové hlavičky, když já odeberu vzorek, zaleju ho do pryskyřice, dám ho pod mikroskop, tak to vypadá tak, jako na těch fotografiích. Ten vzorek se vybrousí a tím, že se vybrousí, tak my vidíme vlastně takový jako sendvič, kde vidíme na sobě jednotlivé vrstvy, jak jsou. Vidíme, co je originál, co je nová vrstva, jestli tam jsou nějaké doplňky, přemalby a můžeme si to samozřejmě zase nasvítit v různých spektrech, různých světlech. S tím vzorkem potom můžeme pracovat dál, můžeme ho dát do dalších přístrojů, dalších metod, kdy vlastně třeba u elektronové mikroskopie namíříme prostě paprsek na určitou vrstvu a z toho přístroje nám vyskočí prostě určitá křivka a každá ta křivka znamená něco. Každý pík, jako když si představíte, jak vám pumpuje srdce, tak víte, jak vypadá asi křivka. Když si představíte, jak je to nahoře, jak je to dole, tak z toho přístroje vám vyběhne podobná křivka, akorát každá ta hranice, každý ten roh znamená určitý prvek, určité prvkové složení. A podle toho my si umíme říct, ano, je tam tenhle ten materiál, je tam tenhle ten pigment, tohleto složení a zase můžeme porovnávat dál. Dozvíme se prostě o tom díle spoustu informací. Tady máte v levé straně zase třeba vlákninové složení, jak vypadá analýza, když se veme jenom třeba maličkaté vlákno z papíru. Vpravo zase vidíte, jak to vypadá, když se naškrábe z křída, jak se analyzuje křída, nahoře je křída, dole je zase pigment, neapolská žluť. Jenom abyste si udělali představu o tom, jak to vypadá, když vlastně se díváme do toho mikroskopu. Tohle je něco, co určitě znáte i sami. I z dětských let, když si prostě zapomenete svačinu, baťohu, tak se na ní něco začne dít, nebo ve skříni, nebo někde v pokojíčku, tak zjistíte, že něco se tam děje, něco tam pracuje. Všude okolo nás jsou různé bakterie a plísně a jsou obsažené všude, ve vzduchu, jsou tak mikroskopické, že vlastně nemůžete je pouhým okem nikdy vidět, ale vidíte je, až když začnou pracovat, až když začnou růst. Tak tohle je další metoda analýzy, kdy se odebírají z díla různé stěry, které pak kultivujeme a na Petrihoměstkách na speciálním agaru si vlastně vypěstujeme a zjistíme, jestli tam jsou plísně, jaké plísně. Těch plísní jsou tisíce a tisíce druhů, bakterií stejně tak. Samozřejmě si umíte představit, že nejsou bezpečné ani pro člověka, tak nejsou bezpečné ani pro to dílo a umí na tom díle udělat velikou paseku. Takže proto analyzujeme i tento typ poškození.
Když se budeme posouvat dál, prošli jsme nějakým způsobem průzkum, aby jsme si přiblížili několik základních metod. Tak jednou ze zásadních metod v průběhu restaurování jakéhokoliv díla je čištění. To čištění má celé řady možností, metod zase opět. Základem je z toho díla dostat nejenom nečistoty, ale dost často i zásahy, které tam byly dodané potom v dalších letech jako nekvalitní materiály a materiály, které tomu dílu zase vytváří další a další degradace a poškození. Tady vidíte jednoduše ukázaný průběh, kdy na obraze se nejprve udělá zkouška, sonda, jak vidíte na tom obrázku úplně vlevo. Potom se postupně ty sondy rozšiřují. Já tady nemám všechny ty fotografie, těch fotografií jsou stovky vždycky z toho zásahu. Já jsem se snažila vám to jenom nastínit. Takže vidíte na druhé fotografii poloviční čištění, kdy vidíte vlevo očištěnou část, pravo neočištěnou, kde je tam patrný nějaký rozdíl, předpokládám, že vidíte asi všichni. A v tom posledním snímku vidíte průběh toho čištění v té horizontální poloze, kdy vlastně to vypadá úplně jinak než v té svislé, jak vidíte průběžné čištění toho povrchu. A tohle to je jenom tedy čištění od depozitu. Není to snímání přemaleb ani snímání laku. Tohle to je jenom opravdu jako čištění. Tak, co je další důležitou operaci, je konsolidace. Konsolidace je prostě zpevnění malby, která z nějakého důvodu nedrží tam, kde má. Když si představíme různé techniky, tak když si představíte třeba techniku pastelů nebo suché techniky, tak ty mají tendenci zprašovat. Oddělují se od toho podkladu jiným způsobem. Jiným způsobem se samozřejmě odděluje olejomalba, tempera, ta má tendenci zase se oddělovat od podkladu jako v krakelách. Každý typ toho oddělování potřebuje jinou metodu, jiný typ zpevnění, jinou technologii. Zase těch technologií, materiálů je celá řada. Jiný materiál se použije pro pastel, jiný materiál se použije pro olej. Tady to, co vidíte, ty dva obrázky nahoře v té pravé části, tohle to je enkaustika na plátně, takže jiný materiál musíte použít pro zpevnění enkaustiky, to je malba voskem na plátně. Takže zase celá řada možností, celá řada materiálů, technologií, technik. Mohli bychom o každé vlastně té operaci, o každém ten kroku tady mluvit hodiny a hodiny a stejně bychom si nepověděli všechno, takže pokusím se jenom přiblížit. Další důležitý krok je nějaká skeletizace. Ne vždycky je ta podložka původní toho originálního díla natolik pevná, aby mohla dál nést všechny ty informace, takže je nutné nějakým způsobem ji zpevnit, doplnit, podlepit, zajistit. Takže zase jsou celé řady materiálů a metod, jakými můžeme stabilizovat podložku toho díla. Ať už je z papíru, z plátna, z dalších materiálů. Zásadní operaci, která pro všechny laiky asi je jako nejvíc vizuálně vidět, protože u nás v našem oboru se může stát, že opravdu měsíce na tom pracujete a nic na tom díle není vidět pro laika, přestože pro nás je to spousta práce, tak to, co pro vás začíná být vidět, je doplnění nějakých chybějících částí. Zase jsou tam určitá pravidla, určité možnosti a materiály. Na to, aby jsme správně doplnili dílo, tak samozřejmě musíme respektovat výraz toho díla, barevnost toho díla, veškeré kvality, které tam jsou a snažíme se to doplňovat materiálem, který je reverzibilní. To znamená materiál, který i v těch dalších generacích bude možné z toho díla odstranit a bude na nějaké izolační vrstvě, z které bude možné jej odstranit. Takže zase je tam celá řada pravidel, možností, jak s tím pracovat. To, co je pro vás zásadní, je také retuš. Retuš díla je vlastně doplnění chybějících částí v barevné vrstvě. Na tom díle zase jinak bude probíhat na papíře, na pastelu, jinak bude probíhat na olejomalbě, jinak na deskové malbě, jinak na papíře. Tady máte zase několik příkladů technik. Vlevo je desková malba, vedle ní je pastel na papíře, vedle toho je olejomalba na plátně, která je z korouhve, z praporu. A v té úplně pravé je to olejomalba na papírové lepence. Zase chová se jiným způsobem než olejomalba na plátně. Každá ta technika má prostě svoje pravidla, úskalí a možnosti. Tady vám ukážu jenom několik příkladů
jak to může vypadat, co se s dílem může dít. Vždycky máte nějaký záběr před restaurováním, po restaurování. Tady u toho obrazu bylo velmi zajímavé, že na zadní straně měl další obraz a požadavek té instituce, tady vidíme záda, požadavek instituce bylo ten historický podlep, v tomhle případě samostatné historické dílo zachránit, sejmout tak, aby z něj bylo zase prezentovatelné nové dílo. Takže výsledkem bylo, dostali jsme obraz, kde podlepem zadní strany byla grafika. Pro představu, ten obraz má asi 2 metry, takže je poměrně velká. Ta grafika je složená z několika dílů. A když se koukneme zpátky, tady vlevo vidíme přední stranu před restaurováním, tady vidíme vlevo zadní stranu před restaurováním. A vpravo je teda ta grafika po restaurování už ve vlastním rámu jako solo dílo. To je samozřejmě jedna z věcí, která se institucím hodně líbí, když vám dají na restaurování 1 dílo a vrací se jim 2. To jako většinou jsou poměrně nadšení. Tohle je zase celkem specifická technika, jedná se o oboustrannou malbu. To, co vidíme vlevo, je zadní strana, to, co vidíme vpravo, je přední strana a je to malba, která byla velmi výrazně poškozená prořezáním, chyběly tam části, byly tam výpadky lokálně v celé vrstvě, i plátna, i barevné vrstvy. Tím, že tam je ten výpadek skrz, tak samozřejmě můžete vidět i na levém, i na pravém obrázku vlastně, že vám chybí ta malba z obou stran. A co je specifické u těch zásahů, pokud jsou to malby z obou stran, tak vy nemůžete vlastně standardním způsobem doplňovat, nemůžete tam dát záplatu, nemůžete to podlepit, ale musíte vlastně vytvořit vysprávku, která bude pevná v té hmotě a zároveň se naváže na původní plátno. V tomhletom případě to bylo děláno tak, že se vlastně, když si představíte vazbu plátna, jako když pletete košík, tak jednotlivé nitky se natavily na konec zbývajících nití, které tam byly jenom ve fragmentu, nastavily se, aby ta pevnost byla i v tahu, protože v tomhletom případě byl požadavek té instituce, že se to bude vracet znova na textil, znova na prapor a bude to zavěšené ve svislém stavu, takže byl kladen veliký důraz na to, aby tam byla i pevnost v tahu, takže bylo potřeba to doplnit tak, aby to jednak vizuálně nebylo vidět a jednak, aby tam byla dosažená ta pevnost. Takže zase je trošku jiný přístup k tomu dílu, když je to oboustranná malba. Tady jsou velmi poškozené korouhové z Krkonošského národního parku, z muzea v Krkonošském národním parku. Zase stav před restaurování, po restaurování, doplnění chybějících částí. Tady je obraz, který jsme úplně na začátku měli jako jenom detail toho rámu, kde jsem vám říkala, že poškození může být i sekundárním zásahem. Tady vlastně bylo velmi zalitý ten rám, ta jemná reliefní výzdoba nějakým tmelem, přemalbou. Když se odstranilo, tak se nám objevilo spousta nových detailů. Jinak je to malba akvarelem s akcenty kvaše na papíře. Tady to je zase další příklad. Dost často se nám tam projevuje poškození třeba i na rámu, je třeba dořezat nějaké chybějící části, doplnit nějaké chybějící části, je tam nějaký efekt i po tom čištění, vždycky tam něco je. Tady zase byly velké výpadky na rámu, bylo potřeba doplnit velké části, jako na tom plátně se vlastně skoro nic nedělo, ale na tom rámu byly velké ztráty, takže se doplňovaly, vlastně formovaly se ty dekory, protože tam byl asi jenom jeden zachovaný, tak se zaformoval, aby bylo možné ji přenést na další místa a vlastně se doplnily ty chybějící části. Tady zase další příklad, velké ztráty na rámu. Tady taky dost často se nám stane, že na těch rámech jsou různé sekundární vrstvy, různé přemalby, takže máte třeba plátkový kov, který je skrytý pod mnoha a mnoha vrstvami dalších úprav. Když si představíte, jakým způsobem probíhala třeba i výmalba v budovách, tak dost často se jednoduše prostě přemalovalo. Vymalovalo se, takže se dala další vrstva. Stejně to probíhalo i na obrazech, na rámech, takže když už ta vrstva nebyla natolik koukatelná,
reprezentativní, tak se prostě vzal jiný materiál, tím se to přetřelo a takhle znova a znova. Samozřejmě to nejde do nekonečna, protože se zhoršují vlastnosti toho materiálu, ale i vizuálně ten dekor, který je třeba jemný, titěrný, tak když ho zatřete 3, 4 vrstvami dalšího materiálu, tak už není tak plastický, už není tak hezký, ztrácí se tam ty hloubky a samozřejmě je velký rozdíl mezi zlacením plátkovým zlatem a mezi tím, jestli to někdo přetře bronzem. Takže jsou tam i tyhle ty metody. Tohle je další dílo, zase před restaurováním, po restaurování. Tady to už je jako květinové zátiší, které jsme jednou viděli v průběhu toho čištění. Tady byl ještě specifický požadavek, je to sběratel, který hledá cesty si k tomu umění a i původnosti a požadavek byl úplně jako změna rámu, který byl původně pro jiné dílo, kam se osadilo jako jiné dílo a hledání vlastně nových typů rámů pro prezentaci historického díla. To je asi tak ve stručnosti vše, co jsem vám chtěla říct pro to, abyste si udělali nějaký obrázek o tom, co je to restaurování, jak probíhá restaurování malby. Já jsem si vědomá toho, že jsem neřekla zdaleka vše, protože to by bylo opravdu na hodiny a měsíce možná vyprávění, ale pokud by vás někoho něco zajímalo, tak se neváhejte zeptat, klidně se ptejte, co vás zajímá.